Druhá světová válka, část 12. V minulé části jsme se dostali ke slavné bitvě prvního československého samostatného sboru v Sovětském svazu, nazývaném velmi často Svobodová armáda, k bitvě o Sokolovo, kde naši vojáci hned v první bitvě po zrodu jednotky prokázali ohromnou statečnost i vojenské umění. O tom, jak tato jednotka vznikala, se dnes příliš nemluví. Ono se vlastně vůbec málo hovoří o statečnosti naší východní armády. A tak se dřív, než se vypravíme na další bojiště druhé světové války na východní frontě, podívejme na důvody a vznik tohoto základu naší poválečné armády. Uvádí se, že v naší samostatné jednotce sloužilo na 60 tisíc mužů a žen. Češi v ní tvořili 53%, Slováci 19%, ale významnou složkou byli též Rusíni. Těch sloužilo pod Svobodou celých 22% z celkového uváděného počtu. Samostatný vznik vojenské jednotky v Sovětském svazu za druhé světové války má svůj prapůvod již v roce 1939. Kdy po okupaci Čech nacisty a vzniku fašistického samostatného slovenského štátu odešlo několik stovek vlastenců, bývalých vojáků, ilegálně do Polska. Byli zde ovšem přijati velice chladně a lze říci, že nepřátelsky. Důvodem byla totiž neustálá snaha polské diplomacie o spojenectví s nacistickým Německem a společný boj proti Sovětskému svazu. Tyto snahy Poláků však Hitler vytrvale odmítal a není divu, vždyť již dávno před rokem 1938 měl vypracovaný plán na přepadení Polska. A tak, když se tak stalo a nacistické hordy vtrhly do naprosto nepřipravené země na válku, navíc s velmi špatně vyzbrojenou, ale i bojeschopnou armádou, postoj Poláků se vůči českým utečencům změnil. Rychle vznikl tzv. Český legion, který byl do bojů nasazen až v závěrečné fáze bojů o Polsko. Po jeho rychlé a zcela jednoznačné porážce, tedy Polska, se tomuto legionu podařilo ustoupit do Sovětského svazu jako nepřátelé. Uvědomme si, že v té době plně platilo spojenectví Sovětského svazu a Německa v rámci paktu Ribbentrop-Molotov. Proto byli naši vojáci internováni a někteří z nich dokonce jako nepřátelé skončili na Sibiři v gulazích. Zásluhou exilové vlády v Londýně se podařilo část československých vojáků přemístit roku 1940 do Francie, kde měli bojovat proti Němcům. Zbytek zůstával i nadále internován. V polovině roku 1941 po napadení Sovětského svazu Německem se situace našich vojáků začala měnit. Českoslovenští přední komunisté, kteří byli v Sovětském svazu v exilu a především zásluhou velitele zbytku někdejšího legionu podplukovníka Ludvíka Svobody, za vznik československé jednotky v Sovětském svazu mocně usilovali, až nakonec Stalin souhlasil a schválil vznik československého vojska na svém území. Počátkem roku 1942 se v uralském městě Buzuluku začala formovat jednotka, která měla být základem nové československé armády. Kromě někdejšího polského, tedy československého legionu, se do této armády hlásili i naši občané žijící v Sovětském svazu, slovenští zajatci a přeběhlíci. Ti původně bojovali v jednotkách slovenského štátu po boku Wehrmachtu proti Sovětskému svazu a později se do naší jednotky houfně hlásili dobrovolníci z Volině, tedy volinští Češi. Dnes se o tom málo ví, ale většina z prvních 900 vojáků, kteří se do útvaru přihlásili, byli českoslovenští Židé. Známý je především Arnošt Steiner. Formující jednotka formálně spadala pod československou vojenskou misi vedenou plukovníkem, později generálem Heliodorem Píkou
ale celou dobu bylo toto velení předmětem politického boje mezi exilovou londýnskou vládou a exilovým vedením KSČ. Tedy pod vedením Klementa Gottwalda. Faktem je též, ale že naši vojáci jako svého velitele vždy uznávali a velice si cenili Ludvíka Svobody, který byl faktickým velitelem této jednotky. V polovině července roku 1942, když první československý samostatný polní prapor plně sformován, vycvičen a připraven k boji. Ludvík Svoboda dopisem oslovil samotného Stalina a žádal v něm, aby byla jednotka nasazena do boje. Exilová vláda mu to ale velmi ostře vytýkala a nařizovala mu, aby se podvolil velení Heliodora Píky. To se však nikdy nestalo. Stalin Svobodovi vyhověl a původní první jednotka o síle 979 mužů a 38 žen byla na poput Stalina vyzbrojena. Prapor obdržel 553 samonabíjecích pušek SVT-40, 192 opakovacích pušek Mosin Nagant, 10 ostřelovacích pušek stejné značky, 47 samopalů PPŠ-41, 47 pistolí a revolverů, 40 lehkých kulometů DP, 12 těžkých kulometů Maxim 1910, 16 protitankových pušek PTRS-41, 2 protitankové kanóny ráže 45, dále pak 9 minometů ráže 50 mm a 9 minometů ráže 82 mm. Vojáci byli obléknuti do stejnokrojů britského původu. Jak jsem říkal minule, prapor odjel do Charkova a hned 8. března prošel prvním bojovým křtem. Po této bitvě, o které jsem hovořil v minulé části, se prapor stáhl do Novochoperska, to bylo 9. května 1943, kde byla doplněna naše jednotka o další nové příslušníky. Takže vznikla první československá samostatná brigáda, která již čítala 3517 vojáků. Část z nich prošla tankistickým výcvikem v Tambově a v září 1943 měla již brigáda i 10 tanků T-34/76, tedy moderních tanků, 10 lehkých tanků T-70, 10 obrněných aut, 2125 automobilů, většinou se jednalo o americké jeepy, 62 motocyklů, převážně ruské výroby, M72, což byl fakticky okopírovaný stroj německý BMW. Dále měla brigáda 6 houfnic ráže 122 mm, 12 děl ráže 76 mm, 10 protitankových kanonů ráže 45 mm, 30 mm, 99 kulometů, 512 samopalů a 2158 automatických pušek. Začátkem října 1943 odjeli naši vojáci na frontu a byli nasazeni do bitvy o Kyjev. Byli to právě oni, kdo vedl hlavní útok a dosáhli tak skvělého vítězství, kdy se 6. listopadu probili do severní části města a přetnuli nepříteli ústupovou cestu a tu také ubránili. Tři velitelé, Antonín Sochor, Richard Tesařík a Josef Buršík, za to obdrželi titul Hrdina Sovětského svazu a brigáda byla vyznamenána Suvorovovým řádem 2. stupně. Další bitvy brigáda sváděla v rámci závěrečného boje o Dněpr. Byly to operace Žitomirsko-Berdyčevská a Korzuň-Ševčenkovská. Naši dále bojovali u Čerchanova, Vasilkova, Bílé Cerekve, Žaškova a Ostrožan. Poté, co Rudá armáda osvobodila Volin, žilo tam asi 30 tisíc Čechů, byla brigáda stažena na odpočinek a doplněna dobrovolníky právě z řad volinských Čechů. Do naší armády vstoupilo přes 12 tisíc dobrovolníků a z toho bylo přes 600 žen.
V březnu pak vznikl první československý armádní sbor, který se skládal z první a druhé paradizantní brigády, tankové brigády, pěti dělostřeleckých pluků, dvou motorizovaných protitankových pluků a pátého zborového pluku těžkého dělostřelectva. Dále pak z podpůrných jednotek protiletadlových oddílů, tří ženijních praporů, čtyř spojovacích praporů, jezdecké čety a z dalších oddílů. Velitelem prvního armádního československého sboru se stal generál Jan Mikuláš Kratochvíl, kterého jmenovala londýnská vláda. Jádrem sboru byla ale první brigáda, jejímž velitelem zůstal již generál Ludvík Svoboda k velké nelibosti Londýna, protože u naprosto všech našich vojáků měl právě Svoboda nejvyšší autoritu. Vůbec působení největšího, nejvýkonnějšího a nejvíce bojově nasazovaného sboru, tedy prvního sboru, se neslo v neustálých sporech s exilovou vládou v Londýně, protože chtěla vojáky dostat pod svou kontrolu a vymanit je ze sovětského vlivu. Nutno podotknout, že se jí to nikdy nepodařilo. Asi největší válečnou epopejí československé armády v Sovětském svazu se stala Karpatsko-Dukelská operace. Byl to právě náš armádní sbor, který měl první proniknout na Slovensko. Vstup měl být usnadněn i pomocí dvou slovenských divizí, které měly sboru pomoci ke vstupu do Předmíchovské republiky, tedy do hranic Předmíchovské republiky, ale vinou vyzrazení, pravděpodobně tam působili špioni němečtí, byly tyto dvě slovenské divize odzbrojeny a odstaveny a navíc Němci se na Dukle velmi silně opevnili. Tato operace, při níž se po velikých ztrátách podařilo až po 80 dnech těžkých bojů přejít československým vojskům na území Slovenska, dodnes vyvolává mezi historiky rozepře a dohady. Faktem však je, že po prvních dnech bojů, kdy naše jednotky útočily nesystémově a utrpěly zdrcující ztráty, odvolal velitel frontu maršál Ivan Koněv z funkce generála Kratochvíla a pověřil velením celého našeho armádního sboru generála Svobodu. Okamžitě po této změně se vývoj akcí naší armády změnil k lepšímu. A protože se domnívám, že Karpatsko-Dukelská operace je natolik důležitá, tak se na ní nyní podívám podrobněji. Je to také proto, že v našich sdělovacích prostředcích se o této hrdinské epopeji našich vojáků téměř vůbec nehovoří. Karpatsko-Dukelská operace byla útočnou operací sovětských a československých vojsk v východním Polsku a severovýchodním Slovensku na podzim roku 1944. Měla spojit síly Slovenského národního povstání se sovětskými armádami. O Slovenském národním povstání se ještě zmíním později a podrobněji. Plán dle vyjádření spojek mezi Rudou armádou, československými jednotkami a dvěma slovenskými divizemi vyjadřoval, že tyto dvě divize držící frontu dlouhou asi 100 kilometrů otevřou karpatské průsmyky a touto dírou ve frontě zaútočí spojenecké jednotky a spojí se s partizánskými oddíly při slovenském povstání. Jenomže plány jsou jedna věc, skutečnost druhá. Za prvé, slovenské národní povstání vypuklo dříve, když ani jedna ze stran nebyla připravená, tedy jak ze strany slovenské, tak i ze strany sovětské. Druhá věc, o které velení v Moskvě, ale ani vláda v Londýně nevěděla, byl fakt, že slovenská vláda, tedy Tisova vláda, dala dne 28. srpna 1944 souhlas se vstupem mohutných německých vojsk na své území. V době, kdy byl naplánován rozkaz k útoku, tedy 29. srpna, již začalo obsazování karpatsko-dukelského prostoru Wehrmachtem a jednotkami SS. Současně začalo, pravděpodobně po vyzrazení, dne 31. srpna odzbrojování zmiňovaných dvou slovenských divizí,
čímž bylo podstatně a tragicky narušeno jak slovenské povstání, tak i sám útok sovětský a československý. Karpaty se vklíňovaly do území již osvobozeného sovětskými armádami a byly nejpevnější částí německé obrany. Sovětské velení původně ani neuvažovalo tyto hornaté oblasti pracně a za velkých obětí dobývat, ale spoléhalo, že toto území Němci sami opustí, jakmile sovětské jednotky proniknou rovinami Polska a Maďarska na západ. Karpaty na severovýchodě Slovenska bránili německá operační skupina Heinrici, kterou tvořila první tanková armáda a první královská maďarská armáda. A obě tyto armády obsadily velmi pevně opevněná obraná území do hloubky až 50 kilometrů. Tato situace zásadně změnila sovětské plány. Byl zrušen původně plánovaný vzdušný výsadek, který měl společně s povstalci a slovenskými divizemi obsadit průsmyky a umožnit tak vojskům snadný postup v tomto hornatém a mále přístupném terénu. Po změně situace nebyla celá operace zrušena, i když se již vědělo, že bude provázena těžkými boji. Bylo to vysvětlováno politickými důvody jako gesto sovětské pomoci slovenskému povstání. V nejdůležitějším směru hlavního úderu na trase Krosno-Prešov měla útočit sovětská 38. armáda generála Moskalenka, posílena 25. tankovým sborem, prvním gardovým jezdeckým sborem a prvním československým armádním sborem v Sovětském svazu. Součástí tohoto hlavního útoku byly naplánované i pomocné ofenzívy menšího významu. Dne 8. září roku 1944 v 6 hodin 40 minut začala operace mohutnou raketovou, dělostřeleckou a minometnou přípravou. Protože operace byla utajovaná, nebyl proto proveden ani dostatečný předinvazní průzkum, takže střelba byla zaměřena do fakticky prázdného prostoru, neboť německé velení prozíravě stáhlo všechny své jednotky až do druhého obraného pásma pro lepší strategické umístění. Po této palebné přípravě, jak již víme, naprosto zbytečné, vyrazila vojska 38. armády za velké podpory letectva do útoku. Lehce překonala první obrané německé pásmo, a jak by ne, když bylo Němci vyklzeno a naprosto prázdné. Vojska proto chtěla za chodu dobít Krosno, ale to již bylo urputně bráněno a proto jej musela vojska obejít. Nebyl čas na dlouhodobé obléhání a dobývání tak dobře opevněného města. A to byl problém. Později se ukázalo, že tím byly zablokovány komunikace nutné pro další postup sovětských jednotek, protože začala váznout logistika, především zásobování. Dne 9. září nařídil maršál Koněv nasadit druhý sled 38. armády, tedy první gardový jezdecký sbor, první československý armádní sbor a 25. tankový sbor do útoku. Celkem se tedy jednalo o útok 30 tisíc mužů, který se do výchozí pozice přesunul v noci. A právě při těchto přesunech se ukázalo, jak nešťastným bylo rozhodnutí nedobývat Krosno, ale obejít ho. Kvůli nemožnosti používat silně bráněné cesty, museli vojenské jednotky, včetně tanků, používat lesní cesty a mnohdy se tanky museli vracet a hledat prostupnější terén. Německé jednotky zaujaly obranu vybudovanou v liniích v hloubce 6 až 12 kilometrů od té první. Nebráněné linie, jak už jsem řekl, ta první byla vůbec nebráněna. Ale tady, v té druhé, v té hloubce 6 až 12 kilometrů od té první byly další linie a zde již byl odpor velice tuhý. Bylo zde nasazeno 12,5 tisíce mužů, velice německých vojáků, velice dobře zakopaných a těm se podařilo zadržet postup sovětských jednotek i našeho sboru, ovšem za velmi těžkých bojů.
Současně zahájilo útoky pravé křídlo první gardové armády, ale úpornou německou obranou též neproniklo. V místech, kde se stýkaly dvě sovětské armády, byla to jmenovaná 38. a první gardová, byl nasazen v masivním počtu mužů i československý sbor. Konkrétně se jednalo o druhou československou partizánskou brigádu a její vojáci ve spolupráci se sovětskými tankovými jednotkami vybojovávali velice těžké boje o obce Pulavy, Pielin, Dalany a Jedruškovice. Ani za pomoci nejtěžší techniky se jim nepodařilo proniknout německou obranou a proto dne 18. září na rozkaz velitele frontu se naše jednotky začaly stahovat do Týlu, kde se parašutisté připravovali na odlet na Slovensko pomoci povstalcům. Ještě předtím však ostatní československé jednotky utrpěly v těžkých bojích u obcí Bobrka, Vrocanka a Machnovka. To bylo 9. září, kdy první československý sbor utrpěl obrovské ztráty. Jeho velení se totiž mylně domnívalo, že postupují územím již předtím obsazenou sovětskou armádou, a tak první a třetí brigáda postupovala v nebojové sestavě, tedy vojáci šli pochodem, a to přímo do palebného prostoru německého dělostřelectva, které na tento prostor bylo pečlivě zastříleno. Po smrtonosné dělostřelbě pak českoslovenští vojáci museli čelit výpadu německé pěchoty, před kterou až do poslední chvíle před střetem pálili zastřílené německé minomety, před kterou, to znamená na naše jednotky. Německé minomety zastavili palbu teprve, když první řady německé pěchoty narazily na naše vojáky. A jaký byl výsledek? Na 600 mužů bylo zabito a méně v boji ostřílení českoslovenští vojáci začali utíkat, čímž vznesli do našich jednotek ještě větší zmatek. Čest našeho sboru zachraňovali, když kladli disciplinovaný odpor, zejména veteráni první světové války a část našeho dělostřelectva, která pálila přímo do nepřítele, tedy rovnou, jak to viděli. Po tomto německém útoku zůstala naše první brigáda velmi oslabena a třetí brigáda přestala prakticky existovat. Ta byla vybita. Vzhledem k faktu, že nebyl proveden dostatečný průzkum, který by ukázal skutečnou situaci, a protože se naše velení nepřesvědčilo, že i Rudá armáda postoupila podle plánu a poslalo vojáky prakticky na smrt, velitel frontu maršál Koněv s okamžitou platností odvolal velitele prvního československého armádního sboru generála Kratochvíla a na jeho místo byl ustanoven generál Ludvík Svoboda. Ostatně byl to právě Svoboda, kdo Kratochvíla díky svým vojenským a válečným zkušenostem varoval před postupem bez předešlého zevrubného průzkumu. Nebylo to však všechno. I velitelé těch sovětských jednotek, které měly útočit a neútočili, čímž nedodrželi bojový plán, což stálo nakonec životy mnoho našich vojáků, byli všichni Koněvem vyměněni. U tohoto druhého obraného pásma Němců se fronta na několik týdnů zastavila a probíhaly zde těžké a krvavé boje. První československý armádní sbor pak od 10. září 1944 vybojoval velmi těžké boje o známou kótu 534, což byla dominanta německé obrany právě u města Dukla. Od 13. září začal vzniklou mezerou v německé obraně pronikat do německého Týlu první gardový jezdecký sbor. Měl za úkol postoupit ve směru na Bardějov a Zborov, odkud měl rozvíjet silnou bojovou činnost směrem na Starou Lubovňu. Němci si uvědomili nebezpečí obklíčení a proto proti nim nasadili tankové jednotky a těm se podařilo uzavřít vzniklý průlom a navíc začali sami jezdecký sbor obkličovat. Sovětským tankovým jednotkám se již nepodařilo postoupit především pro neprůchodnost terénu, ale i
kvůli silné protitankové palbě za gardovým jezdectvem, které se již probilo na jihovýchod od rukavského průsmyku. A proto dostal tento gardový jezdecký sbor novou úlohu. Obsadit a bránit komunikaci spojující dukelský průsmyk se Svídníkem a odříznout tak Němcům ústupovou cestu na jih. Němci to ale věděli a snažili se tomu zabránit tím, že do těchto míst přesunuli další jednotky. Rudoarmějcům, kteří prakticky nemohli být zásobováni, pak docházela munice a proto se museli tohoto úkolu vzdát a uzavírajícím se obklíčením se museli probojovat zpět k sovětským vojskům. Boje o Duklu vrcholily 20. září. Spojeným našim a sovětským jednotkám se po velmi těžkých bojích podařilo rozvrátit německou obranu a konečně obsadit město Dukla. V druhé polovině září 1944 se nejdále dostala první gardová armáda. Do mohutného útoku byly nasazovány i další síly 4. ukrajinského frontu. Při této operaci, ta byla nazvána Východokarpatskou, měla být osvobozena celá oblast východních Karpat. Dne 20. září 1944 první gardová armáda prorazila obranu, překročila hlavní karpatský hřeben a jako první vstoupila na československé předmichovské území. Nebyli to tedy českoslovenští vojáci, ale byla to první gardová armáda Sovětského svazu. Jako vůbec první obec pak byla osvobozena od nacistů vesnice Kalinov. To bylo 21. září. Tam se však útočící jednotky opět zastavily, neboť se jim nepodařilo postoupit přes silnou německou obranu. Koncem září probíhaly velmi těžké boje i v prostoru 38. armády, jejíž součástí byl i první československý armádní sbor, který se vehementně dral ke státní hranici. Vybojoval vítězně velice těžkou bitvu o dobře bráněnou Hirovu horu, ale přitom se stále nacházel severně od Dukelské silnice u obce Zindranova, tedy v okolí průsmichu. Teprve dne 4. října 1944 část našich jednotek 67. střeleckého sboru pronikla německou linií jižně od Dukelského průsmyku a postoupila na československé území. Hned za nimi je následoval celý sbor, překročil Dukelský průsmyk a ještě týžden po těžkém boji osvobodil město Vyšný Komárník. Němci se pak zakopali na dalším obraném pásmu, 6 kilometrů jižně od průsmyku, a jejich obrana byla umístěna především na vrchu Javira a Obšar. Rudá armáda na ně podnikla několik útoků, ale byla odražena. Proto se velení 38. armády rozhodlo přenést úder jihovýchodně ve směru cesty Kapišová-Svidník. A právě tady, v údolí potoka Kapišovka, mezi obcemi Nižná Pisaná a Kapišová, se odehrávaly od 25. do 27. října 1944 nejtvrdší boje celé operace. Německá obrana se opírala jednak o skvělou výzbroj s dostatečným množstvím munice a jednak o nepřístupný kopcovitý terén a důsledkem trvalých dešťů byl velmi špatně skůdný, což vyhovovalo obráncům, ale vadilo útočníkům. Obě strany zde bojovaly neústupně delší dobu a utrpěly velmi těžké ztráty. Sovětským jednotkám se tudy nepodařilo postoupit. A právě v této době, kdy probíhaly neustálé útoky na linii německé obrany, se německým vojskům podařilo potlačit povstaleckou armádu na středním Slovensku. O průběhu slovenského národního povstání bude řeč později, jak jsem říkal. Z tohoto důvodu se velení 1. ukrajinského frontu rozhodlo karpatsko-dukelskou operaci zastavit a jak sovětské, tak i československé jednotky přešly do dočasné obrany. Po odpočinku a doplnění jak zásob, tak mužstva, pak operace pokračovala
a postup hornatým terénem Slovenských hor ale trval až do dubna 1945. Teprve pak se německá obrana především vinou zásobovacích problémů zhroutila a osvobozovací boje byly završeny postupem v rámci východokarpatské operace, kdy byla vojska úspěšnější a Němci se dostali do kleští. Karpatsko-dukelská operace úspěchem jednoznačně odehrála se za krajně nepříznivých podmínek a podle vojenských analytiků a historiků byla do značné míry plýtváním lidských i materiálních sil. Stalin a jeho stavka, tedy hlavní velení, věděli, že operace nemá příliš velkou šanci na úspěch, ale byla spíše politickým gestem náklonnosti Sovětskému svazu k Československu. Bylo však dosaženo úspěchu, především v tom, že tato operace na sebe vázala velký počet německých vojsk, bylo to dokonce 20 divizí, které německé velení nemohlo nasadit proti slovenským povstalcům. A tím byla tato operace největší pomocí slovenskému povstání. Nebýt této operace, německé divize by celé povstání velmi rychle utopily v krvi. Zároveň byl Wehrmacht zatlačen do hloubky východních Karpat a tato operace připravila Němce o velmi vysoký počet vojáků, ale i zbraní. Karpatsko-dukelská operace trvala od 8. září do 28. října 1944. Výsledkem bylo taktické vítězství Sovětského svazu a Československa, i když se nedostavil předpokládaný úspěch ve spojení s povstaleckou slovenskou armádou, tedy Slovenským národním povstáním. Zároveň lze počítat za úspěch pozdější stažení sil osy. V této bitvě se zúčastnila vojska Sovětského svazu a Československa. Vrchním velitelem byl maršál Ivan Koněv a k dalším velitelům patřil Andrej Grečko, Kiril Moskalenko, Jan Kratochvíl, od 10. září pak Ludvík Svoboda. Na straně Sovětského svazu a Československa bylo do operace nasazeno 120 tisíc rudoarmějců, později se jejich počet zvýšil na 150 tisíc. Z naší strany se bitvy účastnilo 16 700 vojáků. Obě vojska měly k dispozici, tedy jak československá, tak sovětská, 1517 děl, 7724 minometů a 1000 tanků. Podle nejnovějších bádání měl Sovětský svaz 10 060 mrtvých, 41 387 raněných, 1806 nezvěstných a 13 548 nemocných vojáků. Československo mělo 935 mrtvých, 4518 zraněných a 756 nezvěstných. Podle jiných informací však na Dukle padlo na 19 000 rudoarmějců a 1800 našich vojáků, ale, co je nejpodstatnější, zároveň první armádní sbor přišel až o 90% našich velitelů, kteří museli být nahraženi neskušenějšími. Na straně obránců bojovala Třetí říše a Maďarsko. Vrchním velitelem byl generál Gotthard Heinrici. Za Maďarsko velel v období 8. a 16. září Béla Miklós a od 16. září do 28. října Dešo László. Tyto armády čítaly asi 100 000 mužů a disponovali 2000 děly a minomety a měli 350 tanků. Podle nejnovějších bádání přišly tyto dvě armády o 77 799 mužů. Z toho bylo asi 10 491 mrtvých, 1878 nezvěstných a 14 zajatých vojáků. Němci a Maďaři ztratili v této operaci 800 děl a minometů a přibližně 185 tanků. Karpatsko-dukelská operace, u nás se více používá termín bitva o Duklu, patří k nejkrvavějším, ale také nejslavnějším bitvám našich zahraničních vojáků za druhé světové války vůbec. Domnívám se, že současné cílené opomíjení této operace
a zlehčování účinkování svobodové armády není ničím jiným, nežli úmyslným překrucováním dějin, a to je podle mne naprosto nepřípustné, směšné a odsouzeníhodné. A nyní se po této odbočce k našim jednotkám vrátím opět k dějům na východní frontě, na hlavní protinacistické a protifašistické frontě světa, neboť nikde jinde nebyly boje tak kruté, nebylo při nich tolik obětí a hlavně východní fronta byla tím válčištěm, kde se v podstatě rozhodlo o konečné porážce německého nacismu a jeho souputníků. Po porážkách u Moskvy, Stalingradu a při neúspěšném obléhání Leningradu, musíme mít neustále na paměti, že se jedná o rok 1943, kdy obléhání Leningradu stále ještě pokračovalo, se velení německého Wehrmachtu a především Hitler rozhodli, že musí kritický vývoj války v Sovětském svazu otočit a opět se ujmout iniciativy. Proto byl vypracován plán operace Citadela, podle nějž se měla situace na východní frontě vyvinout znovu ve prospěch Německa. Podle této operace měla být rozhodující bitva svedena v Kurském oblouku a později se ukázalo, že to byla nejvýznamnější bitva v průběhu druhé světové války vůbec. Podívejme se nyní na to, co Hitlera k tomuto plánu vedlo a jak byla Kurská bitva připravována. Říkám, byla to největší bitva a nejvýznamnější bitva celé druhé světové války na celém světě. V roce 1943 již Hitler věděl, že spojenci, především dva nejsilnější protivníci, tedy USA a Sovětský svaz, spolu komunikují a připravují společně koordinovaný útok. Hitler se obával, a zcela správně, že bude současně proveden útok spojenců ve Středomoří a současně Sověti tvrdě zaútočí na východě. Proto chtěl této situaci předejít. Doufal, a spolu s ním i jeho generální štáb, že pokud jednoho ze spojenců, v tomto případě Sovětský svaz, poškodí natolik, že nebude schopen dostát slibu současné ofenzívy, mohl by přesunout od zdecimovaného východního nepřítele, tedy Rudé armády, vojska do Středomoří a úspěšně čelit ofenzívě spojenců tam. Volba musela padnout na východní frontu. Navíc, když se skvělému Manštajnovi podařilo po porážce u Stalingradu frontu stabilizovat, přičemž ve Středomoří se nepřítel ve větším množství zatím nevyskytoval. A když už se tam vyloďovali před boje, tak byl tak rozptýlen, že soustředěná ofenzíva byla mnohem horší variantou nežli jednolitá východní fronta. S plánem operace Citadela část Hitlerových velitelů, především těch, kteří působili na východní frontě déle a na vlastní kůži poznali sílu Rudé armády, nesouhlasila. Tito velitelé chtěli zkrátit frontu a přechod do aktivní obrany. Druhá část velitelů se podobně jako Hitler domnívala, že pokud by se ofenziva podařila a Rudá armáda utrpěla výrazné ztráty, pak by to mohlo znamenat obrat ve vývoji války na východní frontě. Hitler se po velmi dlouhé váhání a přemýšlení rozhodl vyhovět oběma skupinám najednou. A proto rozhodl, že cílem operace Citadela bude Kurský oblouk. Ten byl obrovský výběžek fronty, který se vklyňoval do německých pozic právě poblíže města Kursk. Tento výběžek vznikl během jarní ofenzivy Manštajna, kdy jarní tání a bahnitý terén znemožnili útočné operace, takže se sovětské jednotky v tomto výběžku udržely. Pokud by ofenziva tato vojska zlikvidovala, ochromilo by to nepřítele. Fronta by se zkrátila a snížilo by se nebezpečí obklíčení, které se stále vznášelo nad armádní skupinou jich. Pokud si Hitler myslel, že tímto řešením uklidní obě strany generálů, mýlil se. K
Generálové působící v Hitlerově hlavním stanu byli nadšeni, ale generálové působící na východní frontě zasypali vrchní velení protesty. Upozorňovali, že kurský oblouk je již po dlouhé měsíce mohutně opevňován Rudou armádou. Tou bylo vytvořeno několik obraných a silně opevněných linií a navíc průzkumy německých vojsk přinášely zprávy, že jsou právě do kurského oblouku přesouvány mohutné posily. K těmto výtkám se připojili později i někteří generálové ze štábu, například generál Kurt Zeitzler, který tvrdil, že útok právě zde nepovede k rychlému úspěchu, ale navíc bude stát mnoho ztrát. Hitler sám si také nebyl jistý a proto se rozhodl, že provede celou akci až po dodání do těchto prostorů většího množství těžkých tanků Tiger a Panther. A zase toto vyčkávání někteří velitelé kritizovali s tím, že i Rusové vyrábějí mnoho tanků a daleko rychleji než Němci a vzhledem ke kratší zásobovací trase jich do kurského oblouku přivážejí mnohem více, nežli vůbec Němci stačí vyrobit. Další námitkou bylo, že pokud bude Wehrmacht s útokem čekat, Rusové prostor ještě více opevní. A to se také dělo. Hitler proto požádal o vyjádření vojevůdců, kteří se budou přímo operace Citadela účastnit. Dvě hlavní osoby, maršál Model i Manstein, zhodnotili plán sice jako obtížný, leč proveditelný. Třetí velitel, maršál von Kluge, byl značně pesimistický a nevěřil, že Wehrmacht dokáže zvítězit. Jak se ukázalo, byl opravdu realistický. V době příprav operace Citadela byl vůbec Hitler ve svízelné situaci. Musel se smířit se ztrátou Tuniska. Jeho Afrika Korps byl též v defenzívě a stále více se v Africe blížila jeho definitivní porážka. A navíc mu rozvědky hlásily, že Sověti budují další a další armády a nově vytvořené jednotky více než dvojnásobně převyšující původní odhady vůbec možností Sovětského svazu. Dále mu rozvědka hlásila, že Italové stále intenzivněji připravovali, podobně jako v první světové válce, přeběhnutí k nepříteli. I Rumuni a Maďaři Hitlerovi naznačovali, že nebudou schopni podporovat válečné snažení říše tak, jako dosud. Docházeli těmto státům nejen peníze nutné k válce, ale i lidské síly. Zároveň nejvyšší italské velení oznámilo vůdci, že není schopno zajistit obranu italského, ale i středomořského území, kde se očekávala invaze angloamerických spojenců. A další zprávy rozvědky byly ještě horší. Rudá armáda chystala velký útok v oblasti Orelského oblouku a na Doňce. Bylo zřejmé, že sovětské velení s útokem zde jenom čeká, až spojenci zahájí útok ve Středomoří. Rozvědka dále hlásila tak vysokou koncentraci vojsk v kurském oblouku, že velitel armády Střed začal mít obavy, jestli by vůbec dokázal své současné pozice uhájit, kdyby Rudá armáda zautočila. Von Kluge své pochybnosti, pokud šlo o německý útok, vyjádřili dříve. Všechny zmiňované okolnosti vedly Hitlera k tomu, aby znovu zvážil naplánovanou akci a jeho rozhodnutí bylo ze strategického vojenského hlediska minimálně pochybné. Potvrdil plán operace Citadela v jeho nejrozsáhlejší variantě, ale pak jej znovu odložil. Vojákům v Rusku, německým vojákům, přislíbil více těžkých tanků a nové typy stíhačů tanků Ferdinand a Hornis. Za to ubral značný počet pěších divizí, které rozeslal po Francii, Itálii a Balkánu, ale i na další kritická místa na východní frontě. A nyní se podíváme na znění německého plánu operace Citadela. Zněl takto. Skupina armád Střed, velitel útoku Walter Model, a skupina armád jich, zde velel Erich von Manstein,
zaútočí na jakýsi krk kurského oblouku ve směru východně od města Kursk, čímž odřízne město i celý oblouk a též sovětské jednotky, které se zde nacházejí. Hitler si sliboval hodně jak od zničení jednotek nacházejících se v tomto oblouku, tak i od obranných bojů, které jistě začnou, až se Rudá armáda pokusí své obklíčené jednotky osvobodit. Hitler věděl, že tento plán musí nutně vyústit v gigantickou bitvu, a proto poslal do těchto míst většinu tankových sil, které měl na východní frontě k dispozici, ale i další strategické zálohy. Shromážil ohromnou sílu, ale přesto mezi jeho generály panovaly obavy, zda mají obě útočná uskupení dostatek sil a prostředků k uskutečnění této ohromné akce. O tom, že se připravuje ohromná bitva, jaká se ještě v průběhu této války nikdy a nikde neuskutečnila, věděla i stavka, tedy vrchní vojenské sovětské velení. A tak se podívejme i na sovětský plán. Zásluhou skvělé práce rozvědky znala i průběžné změny a přesuny termínů. Byla informována i o posledním termínu útoku s takovým předstihem, že byl zcela vyloučen moment překvapení, se kterým Němci jistě počítali. Sovětský plán vypracoval maršál Žukov a nazval je operace Kutuzov. Spočíval v odražení nepřátelského útoku s polovinou, maximálně se dvěma třetinami shromážděných sil a následným protiútokem zbytku, tedy vším, co by měl k dispozici, a zálohami a německé síly rozdrtit. Zároveň tento plán počítal ve druhé části operace i s akcemi v oblasti Doňce a Orelského oblouku. Cílem Žukova bylo, a teď cituji jeho písemnou zprávu Stalinovi, unavit nepřítele na našich obranných postaveních, vyřadit z boje tanky, pak přivést čerstvé posily a zlikvidovat hlavní seskupení generální ofenzívou. Konec citace. Za tímto účelem byly shromážděny celé tři fronty. Dva fronty měly za úkol přímou obranu kurského oblouku. Byl to centrální front Konstantina Rokosovského na severu a Voroněžský front Nikolaje Vatutina na jihu. Další front, byl to stepní front Ivana Koněva, měl tvořit zálohu pro protiútoky v první i druhé fázi bitvy. Byly zde však i další tři fronty, severně a jižně od Kurska. To byl Západní front a Brjanský front na severu. A Jihozápadní front pak působil na jihu. Ty vyčlenili tyto fronty mohutné zálohy, které měly být v případě potřeby poskytnuty frontům u Kursku. Plán pak počítal s tím, že Západní front zahájí ve druhé fázi bitvy útok se skupinou armád střed, to znamená německý plán, v severní části Orelského oblouku. A Sověti s tím počítali. Během příprav na tuto gigantickou bitvu byla na kritických místech ze sovětské strany vybudována dvě úplná hluboká pásma těžkého polního opevnění, připraveného k protitankovému boji. Třetí pásmo se dokončovalo a čtvrté teprve vznikalo. Ještě hlouběji na sovětském území bylo vytvořeno státní pásmo obrany, to pro nejhorší případ. Lze říci, že sovětská strana nemohla být na ohromnou bitvu u Kursku připravena lépe. Bitva v kurském oblouku spěla k začátku. Vojáci na obou stranách již při přípravách této bitvy věděli, že mnoho, velmi mnoho z nich tuto bitvu nepřežije. Jsou popsány a zachyceny dopisy vojáků s obou stran před bitvou, ve kterých se loučili se svými blízkými. Ve všech těch dopisech, ale i z pozdějšího vyprávění přeživších na obou válčících stranách, zaznívá strach. Strach z této bitvy. Nenávist k válce jako takové, ale hlavně strach. Jeden německý voják se v dopise matce loučil slovy. Vím, že tuto bitvu nepřežiju. Náš oddíl je zařazen do prvního sledu a tyto oddíly bývají vždy vybity do posledního muže. Vím, že zemřu, ale prosím tě, maminko, modli se za mě, abych umřel rychle
a příliš netrpěl. Zdali byly modlitby maminky tohoto vojáka platné, se nikdy nedozvíme. Neví se, zdali tento voják padl nebo přežil. Ta slova známe ze zachyceného dopisu. Ale za to víme, že tato bitva si vyžádala ohromné množství obětí. Píše a hovoří se o vojevůdcích, o průběhu bitev. Ale o strachu jednotlivých vojáků, o tom se nikdy příliš nehovoří. Jsou totiž z hlediska historie nevýznamní. O tom, jak samotná bitva v Kurském oblouku probíhala, ale i o další bitvě, si povíme zase až za týden.